jednou Manny Royale. Vaše Manny Royale. Správná volba. Dokonce dvakrát, pojďte sem. Kde máte přezůvky, maturanti? Přezou, že vás to baví pořád. No, co si ze mě děláš ňadra, ne? Když se vrátí, to říkej někomu jinému, prosím tě. Přeští si řád a potom přijď. Ale pánové, kapacní mi Hitler. Víte, že už je zimní období, že máte něco to? Dodržujte pravidla. No tak to už snad přeháníte, ne? Po kolikátý to je dneska po druhý. Warriors. Hradec, že tě to baví, jde pořád dokola. Prosím tě, chovej se už jako maturant. Ty vole. No vidíte, že to hraje.